Ahoj, holky, kluci. Dneska vám chci ukázat rychlý, studený cappuccino. Takže caltes latte macchiato, ore cappuccino, jak kdo chce. A je to úplně jednoduchý jako facka. Uvaříte si normální, takhle, kdo máte presovač, tak si udělejte klené preso, expresso, jo, kafe. Já si to tady takhle dám. Já mám Nescafe, takže si tam prdneš. Musím se podat žličku. Žličku Nescafe. Jo? Kdo chce cukr, nemusí. Já si tam dám žličku cukru. Tak. A zaliješ si kafe, jo? Jenom trošku. Takhle. Jo? Uděláš si kafe. Tak. A protože, kdo mě sledujete, tak víte, že já mám takovou tu kouzelnou věcičku, ten shaker, jo. Ten jsem si už zapla. A studený mlíko, dívej se, studený mlíko si takhle uděláš, jo, do pěny. Tak. A jak to takhle máš, tak počkej, tak tam naliješ to studenou pěnu, jo? Dáš se vyšlehat asi 2 deci mlíka, jo? A máš super kalte cappuccino od latte macchiato. Kdo chce? Jak chce. Chutná božsky. Na léto úplně super ideál, super tip. Jo? Takže jo, dneska jenom takové kratoučké videoko. Čau.